Paní inženýrko, vy jste nám před nějakým časem představovala zajímavé zahraniční odrůdy, především rajčat a dalších rostlin, které předpěstováváme. Dnes se budeme věnovat přímému výsevu. Jaké rostliny jste si pro nás připravila? Já jsem z té obrovské škály anglických osiv vybrala ty, které se opravdu dají pěstovat z přímého výsevu. To znamená, že nepotřebujeme žádnou misku na předpěstování, ale můžeme rovnou přistoupit k výsevu na připravený záhonek. Co se týká květin, tak tady je opravdu velmi zajímavá škála druhů, které nás nejen budou těšit s tím, jak vypadají, ale budou kvést především celé léto. V první řadě jsem vybrala krásné černuchy, ty se dají navíc upotřebit i jako na sušení. Potom slunečnice, jsou to nízké slunečnice, které budou dělat určitě v záhonku parádu. Celá řada lichořeřišnic, které se hodí nejen na lemy záhonu, ale mohou být i součástí letničkových výsadeb. No a samozřejmě krásenky, to jsou moje oblíbené květiny, protože kvetou v nádherných barvách a kvetou prakticky až do mrazu a navíc se dokáží sami vysemenit, takže i když je příští rok nebudeme vysevat, tak je tam určitě najdeme. No a co se týká zelenin, tak tady jsem si vybrala především velmi zajímavou mrkev typu šantenaj, protože to je mrkev, která se hodí do těžké půdy. Potom jsem si vybrala mangold, protože mangold je u nás, bych řekla, taková trošičku zapomenutá zelenina a tady v té kolekci je mangold ve směsi barev, tak si myslím, že to bude krásné i pro ten záhonek, protože budeme sklízet nejen ty zelené, ale i žluté a červené. Zajímavý je hrách onward. To bych řekla, že to je odrůda, která by neměla na zahrádce chybět, protože vytváří nádherné dlouhé lusky, je vynikající pro děti a je to hrách velmi sladký. No a trošičku zapomenutou zeleninou, která se u nás přece jenom pěstuje tak na okraji zájmu, bych řekla, že je bob. A je to škoda, protože ten bob určitě by neměl na záhonku chybět a navíc v těch osivech, které jsem tady připravila, je ve velkém množství, takže si myslím, že ho můžeme sklidit i hodně. Ale já bych se ještě vrátila k tomu mangoldu, který téměř neznám a velice mě zaujal. Máte nějaký tip na jeho zpracování v kuchyni? Mám, protože jsme si na něj zvykli celá rodina a pěstuje ho několik let. Mangold je vynikající na přípravu špenátu, navíc pokud vyroste takhle krásný, tak ta spodní část se dá konzumovat jako chřest. Ta horní listová čepel je naprosto fantastický špenát. Zajímavostí všech těchto druhů a vůbec celé té anglické kolekce je to, že veškeré sáčky jsou označené plastovou jmenovkou, takže my se vlastně po tom výsevu můžeme všechny řádky a veškeré výsevy označit. Ta jmenovka se nerozmočí ani při dešti, navíc si můžeme zase na podzim z toho záhonku vyjmout a přesně víme, co jsme letos pěstovali a co budeme moct pěstovat zase v následujícím roce. Určitě, než všechna ta semínka budeme vysévat, měli bychom si připravit záhon. Jak? No, právě protože se jedná o přímé výsevy a nevíme, jak dlouho to osivo bude klíčit, jaké bude počasí, jestli bude dostatek vláhy, tak podmínkou pro to, aby osivo dobře vyklíčilo, je, že záhonek musí být naprosto bezvadně připravený. Nesmí tam být žádné drny, nesmí tam být žádné kořeny od plevelů, protože plevel je daleko rychlejší než ty kulturní rostliny a všechno by nám to mohlo taky časem zarůst. Takže vždycky důkladně připravit záhon. Máme tady různé druhy květin. Můžeme je tam dát pospolu dohromady? No právě, že to je určitá výhoda. Ty kytky můžeme vysívat jak jednotlivě, to znamená po nejrůznějších řádcích nebo skupinách, ale vhodné je i veškeré to osivo smíchat. No a potom si ho pěkně vysít společně. Důležité je zase nezapomenout si pořádně všechno označit, protože pak by se mohlo stát, že bychom si mohli při pletí některé ty rostlinky vytrhat. Takže všechno důkladně označit a myslím, že bude všechno v pořádku.